Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem z Heroes of the Storm a podíváme se na úplně nového hrdinu, nebo možná hrdinku. To je Sylvanas, královna zatracených, neboli Forsaken. Co pak si vybereme? Barbershot, triple damage to minions, to je fajn. Sylvanas je specialist. Takže někdo mi říká, abych něco neposral a vůbec nevím co, takže takže to bude úžasný. Zatím se mi za Sylvanas poměrně dařilo, ale samozřejmě to nemusí být úplně případ všech her, takže se asi musíme nechat podat, nebo respektive musíme počkat a uvidíme, jestli to náhodou neposeru, ale snad ne. A jak jsem říkal, Sylvanas je specialist a tím pádem se zaměřuje tak nějak na ten boj trochu s okolím proti minionům. A má k tomu uspůsobené ability. Tady si to... oni se trošku zcu... sakra. Trošku se nám tady zcukli, nepřátelé. Když tam pošleme nějaké... pošleme jim tam pár šípů. Ona má totiž zajímavé schopnosti, protože jedna z těch jejich... jedna z těch jejich schopností, ta první, ten Withering Fire, vůbec nepotřebuje manu. Ona má jenom takové zásobníky v podstatě, nebo respektive má 5 střel a ty se jí během vždycky 1-2 sekund doplní. Až ty ostatní dvě schopnosti. Teď to tam bude trošku mela, ano, no, ono to vidíme tady trošku dole, takže blbý se tam cpát. Rychle pryč. Rychle pryč. to nedávám. Fontánku jsem si použil, takže musím zpátky, protože to nejde. Takže rychle se půjdeme podívat asi tady dolů, protože kdopak nám tady, Kerrigan nám tady AFKuje. To je docela nemilé. Talent, co si dáme, Haunting Wave, Free Withering Fire at Max Charge, Haunting Wave. Tak, rychle se tady pokusíme zabrat nějaký lepky, protože nám to tady docela už vybrali, ale jak vidíte, tak, ale talentsta. Rychle pryč. Rychle pryč, rychle pryč, rychle pryč. Ale možná ho dáme. No. Nedáme, on nám uteče. A tyhle kašleme, oni stejně časem zmizej. Ale máme víc lebek, což je docela překvapení pro mě, protože jsem to nečekal. Jsem se na to vůbec nekoukal. Ale tady je to docela nebezpečný. Tady je to docela hodně nebezpečný. Tak. Musíme počkat na posily, protože tady takhle ve dvou to nedáváme. Rychle pryč, rychle pryč, rychle pryč. Mě málem zabil minion, krása. Že bychom dostali... nechoď za... Mně ne. Zapte bose. A já jdu rychle pryč, protože tady to vypadá, že brzo bych mohl umřít. Tak, máme...
silnějšího golema, což je vždycky paráda. Nikdo nechce mít slabýho golema. Tak pojďme. Pojďme spodní lineu. A můžeme si vybrat Hotting Wave Grand Stealth, což je docela fajn. A nebo Near My Mercenaries Stronger. Dáme si Stealth, s tím jsem poslední dobou hrál. A tohle je docela nemilé. Ona má totiž dvě ultimátky. Jednu z nich si předvedeme. Jedna ultimátka je, vystřelí ten svůj šíp, který může za letu explodovat. Docela takový ničivý kouzlo. Ale víceméně taková klasika. Nic převratného prostě. Jo. Ale to druhý kouzlo, to už je zajímavější, ta druhá ultimátka. Ona totiž může... jaksi sebrat nepřátelskému týmu nepřátelskému týmu miniony. A pokud si do toho dá ještě jeden talent, který teda bohužel, ale možná už by to bylo moc overpower, pokud si do toho dá ještě jeden talent, který je trošku asi myslím, že na 20. levelu, tak díky tomu talentu pak bude moci sebrat nepřátelskému týmu i ty mercenaries, což je teda hodně krutý. A rychle pryč. Tady to začíná být hodně nebezpečné. Tak, trochu se to pušlo, ale samozřejmě nic zázračného to nebylo. Tak byl to první boss. Ale teď nám tady jdou teda ještě pušovat tihle joudové, tak se pokusíme trošku otravovat. Tak. Další ale zajímavou schopností, kterou Sylvanas má, je, že její útoky jaksi znehybňují nepřátelské miniony. A platí to i v případě creepů. Jo, takže všechny, i ten jejich základní. Takže opravdu Sylvanas je takový hodně specialist. A hodí se opravdu nejenom na čištění line a dělání svých záležitostí, ale i na zabíjení nepřátelských hrdinů, protože když si docela dobře nastavíte talenty, tak je z ní trošku i asasin. A to je zajímavé. Tady si posesneme jedno creepa. Tak, a ten je teďka v našich službách. On má trošku zvednutý zdraví, zvednutý útok. A je tak trošku silnější než v obyčejní creepové. Co, ještě tady bojujeme? Ne, pojďme hezky do dolů. Pojďme hezky do dolů, protože za chvilku se otevírají a musíme se dostat tady takhle jakoby hlouběji do dolů. Tak, Sylvanas to rychle vyřeší. Ještě zabereme tady toho. No, vidíte to sami, jak Sylvanas tyhle ty chudinky s lepkama řeší. Au. No, nazdar. Díky, to si vezmu. Tak. No, ona má docela zajímavé schopnosti, má jednak tu teleportaci, díky té Hunting Wave. A pojď sem. Ne, já jsem ji chtěl obejít, ale to už bylo úplně jedno, stejně by mě dostali. Aspoň máme čas si trošku popovídat ještě o Sylvanas, protože ta první abilita, to Withering Fire, on nejenom, že je to zvláštní tím, že nepoužívá manu a že vlastně to má pět v podstatě jakoby šípů zásobníků, řekněme,
ale podívám se na nějakou akci aspoň, i to není úplná nuda. Má také ta abilita tu vlastnost, že ji nemůžete zaměřovat, jo? Nemůžete prostě kliknout na kvéčko a označit si nepřátelského hrdinu nebo nepřátelskou postavu. A bosové jsou vyrovnaní, tak nic. Ale místo toho ten Withering Fire je automatika. V podstatě jenom mačkáte tlačítko, když jste v dosahu. Jo, ono si to dosadí, ono si to zaměří toho nejbližšího nepřítele, toho nejbližšího miniona nebo hrdinu a na něj to automaticky pálí. Samozřejmě pokud kliknete pravým tlačítkem a zautočíte na nějakého creepa, nějakého hrdinu a poté zmáčknete to kvéčko, poté vlastně budete útočit tím Withering Fire, tak to automaticky zaměří rychle pryč tu postavu. Takže je to taková abilitka, se kterou se chce trošku naučit, protože to není jen tak. Rychle pryč. Tak. Teď by bylo fajn, kdyby nám ještě třeba někdo pomohl. Výborně, Tychus přijel na pomoc s tím svým rotačákem. A tady hezky pěšky k nám jde Kerrigan. Už jsem to nestihl. Ale dvakrát jsem to stihl, jednou ne, to je docela dobrý, většinou to nestíhám vůbec. Tak, talent máme, co si dáme, Evidening Fire Hit Second, Movement Speed, já mám docela rád tu Movement Speed, když je ten hrdina rychlej, opravdu hbitě se pohybuje. Teďka bych teda rád zabral ty, tady tím dám tu dýku, ta dýka, to je druhá schopnost, ty Sylvanas, to je tohle, Shadow Dagger. Ta vlastně přeskočí. Ne, já se teleportuju přímo mezi nepřátele. Wow, to je krásný. Ta dýká Shadow Dagger, tak ona udělá nějakou základní damage. Tady to vidíte, 59 damage teďka, ale dělá hlavně další damage, podstatně větší v průběhu času. Takže to je jedna věc a druhá věc je, že přeskočí na všechny, kteří jsou zrovna ten moment v okolí, což je zase skvělá abilita na čištění tělen z těch obrovských skupin creepů a všeho možného, co na vás může vyskočit. Je škoda, že nejsme schopni zabrat ani jeden camp, protože to by se hodilo. Teďka zrovna vidíte, jak ona dokáže stunnout veškerý ty creepy, takže tady hoši si skoro ani neškrtnou. A mají úplně smůlu, což je naprosto geniální s ní. Tak, vidíte, přeskočí to na všechny, díká a postupně to zraňuje a já jenom tím Withering Fire dorazím, což je naprosto krásný. Pojďme tam. Já jdu sem, tady zase do rohu. A nebo půjdu sem, tady myslím, že další někde grupa, jasně. Tak, rychle vyčistíme. Půjdeme na tuhle grupu. Vyčistíme to tady. Nech mě bejt. Ne, tam jich je až moc. Tak. Ne, rychle pryč, tyjo, to už by mě asi zabilo. To by bylo nepříjemný. Tak, tohle je docela dobrá aktivační abilita, s tím je Sylvanas ještě taková pohyblivější. A když ji aktivujeme, tak jsme vlastně nějaký rychlíci, což je docela fajn. Teďka máme neuvěřitelně silného golema, 91 k 9, no to je krása.
Nic lepšího si ani přát nemůžeme a začíná se to trošku obracet, ten vývoj toho zápasu, což je paráda, tady to vyčistíme, tak skvěle. Myslím, že v rychlosti bychom mohli zabít toho, nebo možná ani nebudeme zabíjet, on má jenom 9. To možná nebude ani třeba a zabereme tady ten kemp. Šup, šup, šup. Máme jim Shadow Dagger, to na ně přeskáče hezky, Withering Fire. A oni jsou znehybnění a nedělají nám v podstatě skoro žádnou damage. Což je naprosto parádní. Pojďme podpořit našeho bosse. By to bylo docela fajn, ale nikdo se mnou nějak extrémně nejede teda. A já toho zase sám tolik nedokážu. Tak, zabili jsme trala, to je výborný. Ještě valů bychom mohli zabít, ale to asi nezvládneme. Ne, to už jsem nestihl aktivovat, rychle pryč. To si zapneme naši abilitu. Oh, to byla jeho ultimátka. Výborně. Takže... Tady jsme si zase přisvojili jednoho z jejich minionů. Chtělo by to, aby zajali... No vlastně ještě ne, ještě ne, ještě ne. Ještě nemáme tu schopnost... Ještě nemáme tu schopnost, kdy můžeme zabírat nepřátelské... nemáme schopnost, kdy můžeme zabírat nepřátelské mercenaries, takže to ještě by měli počkat. Já to stihnu! Ale myslím, že mý spojenci to nestihnou. Mhm. Aha, ale ty měli utíct už jako hodně dávno, protože to nebylo moc dobrý, aby tam takhle zůstávali dlouho. Pojďme zkusit. Tohle. Jo, ty zase spamujou těma příkazama. To je občas docela problém, když narazíte na někoho, kdo si takhle libuje v tom spamu. Tak. Půjdeme dolů, tady nikdo je. Hele, zabrali nám. Zabrali nám. Tady mercenary camps a já bych potřeboval, aby jsme už dostali 20. Abych mohl použít tu naši abilitu na ovládání těch mercenaries. Šup, 20. Než tam dojedu. Výborně. Merk. Ne, ona je zabila. Ty blbko. Rychle pojďme zabrat nějaký lebky. Výborně. Jo, tak to jsem nějak nevychytal. Rychle dáme rychlost. Double kill. Triple kill bude, nebude, aspoň já teda ho nezažiju. rychle se pojďme podívat, jak se to vyvíjí. Kerrigan, nevím proč jde do bose, jako opravdu, kdo hraje za Kerrigan. Furious. Kerrigan mlátí bose a to jaksi bylo úplně k ničemu, protože chyběla pak v boji, že? Takže se to nevyvinulo docela dobře. Chtěl by to zajmout zase tenhle kemp. Ten se vždycky hodí. A myslím, že by měl být vaším cílem, kdykoliv je k dispozici.
Koukám, že naše tady kolona už dorazila k jejich jádru, tak... Boss je zabil oba. Tak to je hezký. Otázka je, kde je zbytek jejich týmů. Mohlo by to jim už trošku sundat ten štít. Jsou tady katapulty, míří tady další kolona, tak to je paráda. Pojď na tohle. Tak, ale zatím asi zůstaneme možná u toho. Tím zůstaneme u toho jejich bose, protože je potřeba ho rychle zničit, je tentokrát silnější než ten náš. A mohl by nám nadělat víc paseky, respektive tady zničit tu naši poslední pevnost, což by bylo docela nepříjemné, až by měl úplně volnou cestu k našemu jádru. A to samozřejmě nesmíme dopustit. Takže ho musíme co nejrychleji zabít. Hlavně se nenechat takhle blbě stannout. Bohužel, k mému zklamání, i když máte ten talent na zabírání těch mercenary camps, tak prostě bosse nezajmete, no. To je takový jediný zklamání, který teda jsem s touhle abilitou měl, no. Ale hold, to se nedá nic dělat a já si tady můžu zabrat tyhle ty parchanty, pokud mě nezabijou. Rychle. A ten je můj už. Aha. Pojď. Tak, mám 14-13. Ne, to asi nestihnu. Rychle pryč. On by mohl nakazit i ostatní, ale je to jenom teda... to bylo docela nepříjemný. To bylo docela nepříjemný, hodně nepříjemný. A to tak stihnu k té fontánce. Jaký to má dosah? Wow. Nějak se nám dostali za hradby. Jsme docela podsuchaný a chtělo by to a zdrhnout. A bohužel mají healera, což my jaksi postrádáme. On si teďka tak nějak vyplejtval tu svoji... Tak, toho si vezmeme a on nám aspoň zdrží toho jejich druhýho. Taj, tisíčko musíme zabít. Nezabijeme. Kerrigan teda tu ultimátku. Zabijeme. Au. Tak, rychle pozabijeme tady ten zbytek. To už jsem nestihl. Dobrá, 4 mrtví, jeden zbývá, někde asi nějaký chudák zraněný. Pojďme rychle zabrat ještě nějaký lepky, protože teď je opravdu krásná příležitost. Tak. Ten jde tam. Já půjdu sem. Všechno to zabereme. Protože oni ještě jsou na cooldownu. A mohli bychom stínout i toho bose. Tak. Pojďte, Stitches, dělej, začni to. Ano, tak to začne Kerry. Co děláš, Stitches, kam mě táhneš? Super. Pojďme se teleportnout zpátky, ono stejně tady hrozí nebezpečí. Tady někdo... Fral si to tady šine, ale trošku to nevychytal. Tady se zase formujou. I ITCčko nám dává docela zabrat, protože ten parchant...
Katapult si zabereme, katapult se vždycky hodí. Jak je na tom náš boss? Náš boss je na tom poměrně slušně. Tak. Oni ho zabijou, to vydrží. A my si to tady s Tychem šineme kupředu. Kupředu. Ten boss to možná nezničí, si myslím, i když pokud mu pomůžeme, tak by mohl. A výborně. Tady si zabereme jeden katapult, ten by nám mohl pomoct. A budeme to šinout rovnou do toho, rovnou do jádra, protože nemá cenu otálet. A výborně. GG. Well played. Tak. Podíváme se ještě na statistiky, to by mě docela zajímalo, protože ta Sylvanas, ona je... Mě to láká s ní hrát trochu jako s Assassinem, ale ona je opravdu spíš ten specialist, takže i ty talenty tomu napovídají, zvlášť když si je teda rozhodíte, jak jsem si je rozhodil já, a zvlášť když si vyberete tu ultimátku, takže skutečně vlastně i ta ultimátka, i ten zbytek talentů můžete rozdělit tak, aby jste se nějakým způsobem rozdělili na to, jestli budete hrát tu asasinku, nebo jestli budete hrát spíš toho specialist. Co pak to máme? Hero League, to je na 30. tom zbývá ještě 5 levelů, no to bude ještě nějakou dobu trvat. A dostaneme ještě 2000 goldů. Paráda. Já jsem si odemkl Mount Variation a portrét, věci, které mě nějak extrémně nezajímají. No a jak vidíte, tak skutečně to Siege Damage, to mám největší, teda kromě Asmodana, který samozřejmě to je taky specialista a ten je na to jaksi uspůsobený. Ten vlastně, jsou všichni offline, nebo jim to blbne, všichni nemůžou být offline. Ten může spawnovat i svý vlastní miniony a hrnout to kupředu, takže ten je na tom ten je na to úplně jinak dělaný. No, Kerrigan jaksi trochu nevěděla, co má hrát a 9900 nebo skoro 10 000 hero damage na Kerrigan, která má se soustředit právě na nepřátelský hrdiny a zabíjet je extrémně málo. A jako Illidan teda taky se nějak nepředvedl. To i já mám teda víc hero damage. Ale myslím si, že současný chvíli to ještě nemají otevřený. V současný chvíli je Sylvanas, možná se mi zdá, drobátko overpowered. Možná trošku silná, nebo nevím, třeba mi sedla a hraje se mi za ní extrémně dobře, ale možná přijde nějaký nerv, kdy jí to trošku stížej. No, ale pro tentokrát to bylo všechno. Já vám moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video z Heroes of the Storm a s novou hrdinkou Sylvanas. A my se zase uvidíme někdy příště. Tak čau.